Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jakub Kohák. Jakub Kohák, to jsem rád, že jsi přišel takhle, že jsi nesklamal. Ahoj, Jendo, čau. Ahoj. Já, ahoj, ještě Jakube, než začneme, je ano. Dobrý zvykem přinést sem vždy dárek. Ano. A já jsem se dozvěděl tajnou informaci, že sbíráš vrtačky pro děti. Ano. Tak jsem si přinést to sedmi piko. To seš hrozně hodnej. To se skoro nedá sehnat už. Ne, to se opravdu nedá. Krásná. A v komunismu to byla dokonce jediná vrtačka, která byla k sehnání. Ale to seš moc hodnej, protože konečně mám piko vrtačku. To tak, no. Jsem rád, že máš radost. No, a ty jsi přišel jako v Majálesovým už nebo co? No já jsem takový jakoby ambasador. Ambasador Majálesu. No. Ale Majáles, jako upřímně řečeno, je sympatická věc, protože ano. To má být studentská recese, nezábavné veselí, nezávazné veselí. Je to dneska pompézní poměrně, máme tady z toho takový ukázky. A ty studenti by tam ale měli trošku přidat. Mně přijde, že tam toho málo dělají, víš, ještě by tam měl nějaký scénky takový, jako no ty tak... si teď udělal ten sketch tady, nebo ten filmík s tím Ruskem. A to je taková jenom legrácká. No legrácká, ty studenti by měli dělat taky tam ještě víc těch legrácek. No tak oni mají průvod, že, tím to oni začíná. Průvod, no. Pak se tam nějak baví při těch kapelách, že ano. Mají tam nějaké doprovodné nějaké akce a pak volí krále a královnu Majálesu. No a mně to přijde, že by ještě mohli přidat, víš? Já myslím, tam... že letos je to nějaké obohacené zlehka. Jo. Že si staví takové dokonce svoje město. Studentské město, už na tom dělají půl roku. Tady dáme pozor, tam bude jeden moment, kde uvidíš mě. Opravdu. Je, a jo. Pane, já jsem se přehlíd. A to bavilo mě, to bylo moc hezky vymyšlený. Jo. No, ale, no a ty z toho děláš každý rok víceméně tam nějaký... Já byl jenom jako loni. Loni, ano. Jo. Poprvé. No, my jsou tam tři stage. My menší, česky říkáme jeviště nebo pódia, ale vy světáci říkáte stage. Ano. A teď je to... Teď je to v Hradci, Brně a v Praze, ano, že jo? Ano, je to tak. No a prosím tě, a ještě ano. U tebe mě vždycky fascinuje to tvoje fotbalové běsnění. Ale tak běsnění, no tak, je to láska ke sportu jako takovému. Není, je to tako nenormální úplně. Není. No, tak ty vlastně se tomu věnuješ jako profesionální fotbalista, to jo. Ale hraješ jako amatér, že jo? To snad nebylo nutný, ne? Ale no tak, ne, já jsem dokonce jako amatér, já jsem... autor několika zlepšení a jako vylepšováku. Jako vymyslel jsem novou jako kličku. Klička na ztracenou formu. Že vlastně to není jako, že nemám formu. To je o to, že vlastně nepozná ten jako obránce, kam udělám tu kličku. Kličku, protože ty sám nevíš. Takhle, dobrý fotbalista to neví. Do poslední chvíle. Ano. A reaguje na pohyb obránce. Se, já jsem si při tom posledním, když jsem to dělal, jsem si jako přelomil nohu. A rok jsem vlastně nehrál. No to jsem právě čet, že jsi, ty jsi řekl, že jsi teďko dlouho byl jako vyřazený. Ano. A teď už jsi se dostal zase do tempa jako. Zpátky a dokonce myslím, že jsem lepší, než jsem býval. Jo. Já včera koukal na Madrid s Bayernem a furt jsem na tebe myslel, no. Já jsem dostal tam jako lano, že jo. Jo. Ale finančně jsme se nějak nedohodli. Nedohodli. Protože... Nepotkali jsme se, no. Ty s tomu číslu vůbec nerozuměl, ne? No hrozně veliký číslo. Tolik nul na co? Je. No, co s tím? Ne, ale tak to ty máš odmana? Co? No s tím fotbalem, že to je úplně jako... Ani ne, já jsem začínal jako takový přestraný sportovec, že ano? Jo. No. Co jako? No, že jsi rovnou začal jako všestranný. No, rovnou. Většina lidí začne jeden sport, pak ty rovnou všestranný. Já jsem právě, můj velký problém je to, ta jako všestrannost. Ta jo, že jo. Prostě jsou lidi, kteří... Že se ti všechno daří přesně ta... a ty nevíš, co je nejlepší. No, a ty to znáš taky. Vlastně. Já mám asi jenom 20 oborů, ale... A to vědou všechny, ale tam jde o to, že který sport jsem jakoby vyzkoušel, tak mi tak nějak šel, tak jsem si říkal, to bych mohl dělat bych a dělal mohl jsem jich hodně. Nebyl jsem třeba jakoby kopyto na 100 sportů a jeden vynikající. Jo, prostě všechno velmi dobře. No, ale dobře, nakonec no. Si uvíz u toho fotbalu. No uvíz, prostě. Ne, tak prostě... ty trénuješ normálně, ne? Každý den trénuješ? Ne, to už ne. Se změnilo po té zlomené noze. Jo. Se to lehce omezilo. Jo, no. Na jaký množství? Tak.
Tak jeden, dva fotbaly týdně. Jeden, dva fotbaly týdně, ano. No ale k tomu pracuješ jako režisér, děláš reklamy, občas hraješ, taky ano. Jsi dělal talk show. Ano. Jak se ti to líbilo dělat talk show? Docela mě to bavilo, můžu říct. Vy jste dělal takový na střeše? Na střeše to bylo hodně vysoko. No, to je dobrý na hosta. Takhle, my jsme doháněli vlastně to prostředí, jakoby tím, že ten moderátor byl jako, že jsem to byl já, tak se aspoň bylo na co koukat tam. Jo, jo, jo. Že to byl krásný výhled, Praha. Jo, jo, panorama prostě. Panoramata tam byly, no. Kohák, svatý výhled. Ono hlavně tak vlastně byly ty panoramata, občas maličko jsme tam byli. Ne, ale bavilo tě to? Bavilo mě to, jo. Ano. Bylo to dobrý, protože jsem se tomu nemusel věnovat moc. No, prosím tě. Jenom jsem přišel, pokecal jsem s nimi jako lidma. No, jako ty tady asi, jako no. Já tady. A pak jsem našel. Jo, já jsem si všim v zákulisí, že by tady jedete jako v čokoládě, já žádnou nemám ještě. Takhle. Ano. Ester má plnou kapsu. Dobrot. Ale je jako... Nedá. Ne, ta nedá. Dokonce Arisa se... Ne. Nedá. Ta je v tom úplně... To je závislost nějaká. A mě řekla během rozhovoru, jestli bych mohl být tak laskav a mohl to dojít, že jí to jako lezlo na nervy, že jsem to před ní jet. Ale přineste Jakubovi čokoládu. No, ale... Rychle. Rychle. No a co tohle to je, že obsadíme Rusko, teďko jak si udělal takovou zábavu, to já mám rád tyhle ty věci. Taky je to video. Martine, prostě dneska to video na webu začíná být ten hlavní ventil. No, možná ten internet jakoby přebírá možná funkci televize do jisté míry, že no. Nástup nových technologií, ale my jsme ten vlastně klip natočili poměrně jakoby dávno. Jo. Takoby náhodou to jakoby sedlo nějakým způsobem. Jak dávno? To řekněme 4-5 měsíců. Jo, A nebo jste předvídaví? No, spíš to bylo dávno natočené. No. No a co s tou reklamou? To tě baví pořád? Ale jo, jo? Baví. Ty to vždycky trošku upravíš. Já mu to sám dám. Ukaž. Co to je? Chceš celou? Podívám se, co to je. Tak tuhle nejím. No jo. No jo. Hele, něco já vám ji donesu, já vám ji donesu. Něco zahodíš a... Kdybys viděl ty nešťastný dětský oči. Ester, která udělala úplně... Yeah. To vypadlo, když jí rodiče padají z okna úplně. Tak se omlouvám, no. Tak se omlouvám. No, to si narazil. Ne, ale tak reklama to tě baví? Baví, ano. A taky si hraješ občas jako herec, občas jo? Občas si tam šmrcnu nějakou roličku. Ne, ale vůbec občas hraješ, ne? No, tak máš pravdu, ano. Občas no, čili ty to, co máš se sportem, máš ve všech oborech. Ty jsi tak všestranný. Až to je hanba. Jo. A jak to máš soukromí taky takhle všestranný? Fantazie. Soukromí se mi daří. A začal jsi nějak řvát? No jo. Soukromí, tak... fantazie, to je vždycky divný. Dobrý, no, jo? Jo, jo, jo. A kdyby náhodou partnerka seděla vzadu. Jo. No. A ona která? Sedí vpředu tady. Která partnerka? Moje životní. Jo, tvoje životní. Ano. A dobrý. Nekoukej se tam. Ona je stydlivá? Mohla by vystartovat. Tak to tě chápu. Děkuju. A dávej pozor, na to mám frk. Fakt. No, tak jo. Viděl jsi, jak jsem jí přeskočil? Viděl, viděl, viděl. Díky. No. Tak to režírování. No, jo. Ne, ne, ale tak je z toho něco, co ještě bys potřeboval jako do sbírky, když to děláš tolik? Teďka mi člověče vyjde kniha. Prosím, stanu se kolegou třeba Balzaka, nebo toho Viktora i jako Huga, ne? Nebo pana Hrabala. Prostě budeme taková jedna parta spisovat. Ano, ano. A o čem to bude? O tobě, ne? Ne, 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 o vlastně trošičku jo. Jo. Je to takový jako souborné dílo, tomu říkám. Jo. Jsou to vlastně takový jako sloupky, který jsem psal do metra. Do metra. No, původně to teda pan vydavatel chtěl udělat ze sloupků, co píšu do magazínu Mladý fronty, mm-hmm. Ale pak najednou náhodou čuchnul k tomu metru a říkal, to se mi líbí víc. Víc. Čili on vzal metru, no, tak druhá kniha může být tamto druhý zase. A třetí může být něco mezi těma dvěma. Vybraný takový výběr z díla. Výběr z díla, anebo naopak sebraný spisy. Tak. Že člověk řekne, a mám kompletního Kohánka. Tak.
No je to. A nějaký, ještě tam můžu dát nějaký dověteček, vy? A hned je to jako cennější, jo, jo, nebo a něco. Dobrý je vymyslet si tak něco na náhrobek. Víš, aby... Já jsem vymyslel včera takovou jako větu, ale nevím, jestli jako na náhrobek by to bylo. No to se uvidí, až umřeš, ale co si vymyslel? Mě pozval kamarád na nějaký běh, který se koná někdy jako, to je jednokdy. A já jsem řekl, já nemůžu. A on řekl, je, to je mi líto, to je jenom jednou za rok. A já jsem řekl, neboj se, příští rok je taky rok. To je pěkný. A má no to jako takovou... na náhrobek to není úplně, ale... Ale s paní si rozumíš? Rozumím. Čtyřka svítí. To já poznám, kam to mám říct. Jo. Rozumím. No takže, jo. To je nejdůležitější. Je to fantastický. Že nakonec ti to vyšlo, viď? No nevím, jestli nakonec, ale... Tak na... No ne, já nevím, jestli třeba paní ví, ten Majáles, to je jako hodně příležitostí, jako. Opravdu? Tak. Ty jsi tam byl, oni, ne? Ty jsi tam byl taky. No lidi, já tam byl proto. Proto to říká. No já tam byl proto. A? No, teď jsem to řekl, že to je krásný tam. Ale číslo řekni, číslo řekni. Jaký číslo? Číslo. Jaký číslo? Kolik? Cokoliv. No nic, dobrý. Seš úplně zvenko, alebo co? Jakýkoliv? Ne. Nic, dobrý. Říkám krásný. Jo, krásný. Plno holek, mis. Já si užívám prostě jenom ty kapely, já mě baví poslouchat tu muziku, písničky, uvedu prostě tu kapelu, řeknu o nich něco hezkýho a jdu si dát džus. No, tak to tam proto k tobě musí být ještě někdo normální, no. A tak ty seš takový moderátorský dělník vlastně. Jsem. Já dělám tu černou práci, ty jsi mohl slíznout tu smetánku. Ano, a já jí rád slíznou. Ano. Jakub Kohár. Yeah. Dámy a pánové, vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na stanu, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek, a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.